Ahoj lidi, natáčím video, jmenuje se to Counter Strike a jdu natáčet parkour mapu. Tady veteran 2. No proč je to plný? No tak jde teda na jedničku, no. A už jsem jedno video natočil. Před týdnem. Dragon City. Kdo se na to koukal, tak to ví. A natáčím tady ten Counter Strike. Dobrý bůh. Dobrčit. No taky nevím. No tak, teďka jsem v háji. Tak já nevím, no. Nebo natočím zombíky. Zombie Blue 2. Zombie Blue 2, ale musím to najít. A veme si to přejedu. Vím, že budete říkat, že je dobrý, slepý. Tak. A je tady můj kámoš. Vaříme to. O víkendu vždycky přijíždí o víkendu. Babičce. Že? Super, že? Určitě se rychlá myš. No, tak to je moc problém. A to bude stačit. Počkej. Juhu. Čau lidi. Čau lidičky. Čau lidičky. Počkejte, já jsem jumper. Ne jumper. Já myslela, že umím líst, no tak to jsem dobrý kokos. Hořím. Pryč. No tak tady. To skoro nešlo. Jeden zombík, no. Kolik jich tam je? Asi 10. Poslucháči, výhodička, sedla. A budu natáčet jednu mapu, což je tak, já nevím, kolik to tak může být, 20 minut. Proč jsou tady samý VIPčka, který jdou jen po mně, protože jsem tam byl sám. Zombíci to projíždí, jak to koukám. To teda to projíždí dost. Pojďte, kamarádi, pojďte sem, já vám neublížím. Jenom vás sežeru. Nebo seknu, právě nebo co myslím. Proč? Já vím, že u toho jména, jak jste se mohli všimnout, tam mám 2 I a ne 2 L. Já vím kokos, že jo. A já furt zapomínám na to, abych si to změnil. Jsem nebyla. Jo, řekněte to. Jsem nebyla. Je to teda takový druhý moje video a ještě něco zvlkáknu. Je to, jmenuje se to Counter Strike, jo? Kdybyste nevěděli. Tak kde pak tady je? Když to jsou samý VIPčky, jako to skoro nejde. A mají motorovky. No, a tady je, no. Papa, já tady nejsem, ty mě nechytíš. Já zdrhám pryč. A tam taky zdrhám pryč. Ne, to jsou normální lidi. Zaprčit. A kdybych neskočil, tak se tam můžu. Tak pojď, kamarády. Ne. Proč? Pane bože, proč? No, proč mě zabíš, ten myslel ten můj kamoš. Ne!
Koukám, že tady... Koukám samý jumpeři. Kromě těchto chvílí. A potom přijede ještě jeden můj kámoš. Ale s tím už nebudu natáčet, protože on by tady zase něco vykecal, aby se začal tlemit a on když něco kecá, tak je to tlemení na půl hodiny, víte, takže radši ne. Takže jako, no. A kdybych něco natočil s ním, no, tak to by asi dopadlo hodně blbě a nedal bych to vůbec nikde na YouTube. Kde seš? Dobrý. Dobře buglí. Teda. Dobře jste tam spadli, viď, kámo? Shit. Wata. Jo. Let's go. Jako se dáte minu, a zombíci se k vám nedostanou. Dostanou. A teďka ne. No. A dneska je pátek, takže zítra bude víkend a žádný blbý bůlení, který mě hrozně štvalo celý den! Co se to děje? Apokalyptiční. What the? Ne, jdi si ty sám. Tak já tě osvobodím, kamaráde. A mám jeden švutek, pouhý švutek, který mě sejmou na jednu ránu. Já jsem to nechtěla říct, protože už se to stalo. Tady kosa. Pro mě ty máš mikinu. Jo. Everybody get jump. Můj první kill. Ono, když jste zombík a dáte někoho zabijete, ono se to počítá za 3 killy. Jako je to opravdu jeden. A za člověka, když dáte kill zombík, tak to máte jeden kill, se vám tam ukáže. A když jich dáte 10 za člověka, tak dostanete level a já mám 4. level. Počátku, když se stane do tak máš 4. level. To nic. No! What the... Sorry. No tam to video. Já nemám ostatní. Až na to, že to nevíš máte. Jak se jmenuje? Pracovat útočníky hvězdička převěst útočníky a před Já chci být člověk, abych tady tu bazonu čornou. Počkáte chviličku? Počkejte, já jenom něco řeknu, mám se něco znamená. Mami? Hezky!
se nechám odborníkovi. Ty jsi kokos. A jo, ale to pravím. Já jsem ti říkal, že to pravím. Hodím to vystřelit. Kokoláda. O, sopo orutu. O. Ví. Dobře. Chcete slyšet dva zvuky ode mě a jeden zvuk od mýho kámoše? To byl ten zvuk a teďka ode mě. Den. Učíku. Já vím, že mě budete brát za deblála. Je to moje jediné umění. A je to trošku pravda, že jsem debil, ale jenom trošku. A teď se trochu zahraju já. Jedno kolo. Smlouva. 3, 2, and go. Mina je nejlepší, Mina je nejlepší. Nikdo nejde, tak pojď. A kebab. Bacho! Já vím. A teď je sátý. Úplně to vidím. Úplně to vidím. Headshot. Hele, já jsem vždycky dával headshot jenom 300. Ne, dobrý. Těsně před minou. Bacha! Ja. Tak aspoň nemám po mině. Je vidět, že já už to trošku líp umím. To je pravda. Sorry. Ty jsi kokos. Já jsem to sorry bral za něco úplně jiného. Já jsem tam ještě drknul. Toto je lama zbraň. Pro mě. A pak pro mě. Ona to není vůbec lama zbraň. Akorát jestli taky testy nepadeš. Není vůbec, akorát ještě nemůžu střílet. Já taky nebudem se ve videu dohadovat, co je lepší a co ne. Pro mě smrtící kombinace je ta brukská westernová, nebo jak se to jmenuje. A to a Diesel. Moje smrtící kombinace. Jejku, to je milý. Snajde. A teď je vlastně kabulku. Nejda. To jsme se ale nevíš to dál. Ne, kdybych tohle to vůbec dál. No. A taky že ne. A hej. Já se někam dostanu. A zase nám dělá kuchyň. Natáčel jsem to minulý týden. Ale ne, tohle, to jsem natáčel takový dragonci, ty takový dráčky. A zase, no. Tak jo, tak já se loučím, jak jsem říkal, končí mapa, takže se s váma loučím a udělám někdy zase další video, třeba příští týden. Čusik!